Jednoho lednového rána roku 1945 desetiletá dívka jménem Eva Moses Kor rukama prolomila led na hladině řeky Sóla. Už dny byla bez pitné vody. Když vzhlédla ze zasněženého břehu, uviděla na druhém břehu řeky jinou dívku. Dobře oblečenou, s vlasy zapletenými do copů s barevnými mašlemi, nesoucí školní brašnu. Eva na ní mlčky hleděla. Byl to podle jejich vlastních slov první okamžik, kdy si vzpomněla, že existuje svět i za těmito zdmi. Svět, kde děti chodí do školy. Svět, kde oblečení není plné vší. Svět, kde nikdo neočekává, že to odpoledne zemře. To, co se stalo s Osvětimí po válce, není epilog. Byla to další kapitola hrůzy, beztrestnosti, zrady a paměti. Katové uprchli. Přeživší se vrátili do svých vesnic a našli zavřené dveře. Spravedlnost přišla pozdě, špatně a pro velmi málo lidí. Tábor zůstal jako trosky ve sněhu, zneuctěný sousedy, kteří hledali zlato mezi kostmi. A světu trvalo desetiletí, než se rozhodl, co s tímto místem udělat, s největším hřbitovem v lidských dějinách. Toto je ten příběh. 17. ledna roku 1945 zaznamenalo poslední sčítání v hlavních táborech komplexu Osvětim 66 022 vězňů. Následujícího dne se toto číslo začalo rozplývat. Sovětská vyselsko-oderská ofenzíva postupovala rychlostí, kterou nikdo v Berlíně nepředvídal. Divize 1. ukrajinského frontu překročily 12. ledna řeku Nidu. 17. byly méně než 60 kilometrů daleko. Do sídla inspektorátu koncentračních táborů v Berlíně Oranienburgu dorazil rozkaz evakuovat, ale před evakuací vymazat. Heinrich Himmler nařídil již koncem listopadu roku 1944 zastavení poprav v plynových komorách. Ústní rozkaz bez papíru. Krátce na to začalo demoliční komando rozebírat krematoria 2 a 3 v Birkenau, ta nejmodernější a nejúčinnější. V těchto strukturách v průběhu roku 1944 schořely stovky tisíc těl. V polovině ledna roku 1945 z nich zbyly jen napůl prázdné betonové konstrukce. Kolejnice pecí byly odstraněny, kovové předměty zabaleny. Asfaltové kostry ve sněhu. 20. ledna ve 12 hodin v poledne nechal oddíl SS vyhodit do povětří to, co zbylo z krematorií 2 a 3. Výbuchy otřásly zemí na kilometry daleko. Černý kouř stoupal k šedé zimní obloze. Nebyl čas na odklízení trosek, takže částečně zničené zdi, zatopené suterény a podzemní šatny zůstaly tak, jak byly, pohřbeny pod metry sněhu a sutin. Krematorium 5, které pokračovalo v provozu až do posledního okamžiku spalováním ovšem pouze těl těch, kteří zemřeli přirozenou cestou, bylo vyhozeno do povětří v 1 hodinu ráno 26. ledna, den před příchodem Sovětů. Téhož 20. ledna, zatímco výbuchy zněly v dálce, oddíl SS prošel některé části tábora a zastřelil asi 200 vězněných židovských žen, které tam zůstaly. Jejich rozkazy vydané SS Obergruppenführerem Schmauserem, velitelem místní oblasti, zněly zlikvidovat všechny vězně příliš slabé na pochod. Ale Sověti postupovali příliš rychle. Většina z těch, kteří zůstali, asi 7650 lidí v hlavním komplexu a v pobočných táborech, přežila, protože jejich katové se rozhodli uprchnout, místo aby tyto rozkazy splnili až do konce. Sklady tábora obsahovaly tuny oblečení. Takzvaná zóna Kanada, oblast, kde se třídily věci ukradené deportovaným, obsahovala stále 348 skladů. Příslušníci SS některé před odchodem zapálili, ale hlavní sklady nestihli zničit úplně. Když dorazili Sověti, našli více než 800 000 kusů ženského oblečení, tisíce pánských obleků, tuny lidských vlasů. Vše dokonale skatalogizované. S byrokratickou puntičkářstvím, které charakterizovalo každý aspekt operace. Důkazy nezmizely. Nacisté neměli čas. 18. ledna roku 1945 před úsvitem tloukli dozorci SS na dveře baráků. Vězňům, kteří ještě mohli chodit, bylo dáno několik minut na přípravu, bez času na shromáždění věcí, bez vysvětlení. Rychlé přepočítání, stejná číselná posedlost až do posledního okamžiku a pak pochod.
v 5 stupech směrem na západ. Asi 65 000 vězňů opustilo komplex Osvětim v těchto prvních hodinách. Ti, kteří se neudrželi na nohou, byli zastřeleni přímo v baráku. Jejich těla zůstávala na dřevěných palandách v polském lednovém mrazu. Venku teplota klesla pod 10 stupňů pod nulou. Vězni měli na sobě obvyklý pruhovaný mundúr, tenká látka, bez izolace. Některým se podařilo omotat si nohy stránkami novin uvnitř dřeváků. Většina neměla víc než to. Franz Wunsch, příslušník SS, který si vypěstoval zakázaný poměr s vězeňkyní Helenou Citronovou, udělal před odchodem na frontu poslední ústupek. Přinesl jí a její sestře 2 páry bot podšitých kožešinou. Bylo to jediné gesto lidskosti připomínané mezi tisíci brutalitami. Helena boty vzala, ale lístek s adresou Wunschovy matky vyhodila. Slova jejího otce zněla silněji. Nezapomeň, kdo jsi. Helena a její sestra zahájili pochod. První dny popsala jako nelidsky těžké. Kolem ní lidé padali do sněhu. Nebyla síla pokračovat. Padali a už nevstávali. Každý myslel na sebe. Totální chaos. Kdo žil, žil. Kdo zemřel, zemřel. Ibi Mann, 19letá dívka, která přijala z Československa v předchozím roce, byla vyvedena na pochod uprostřed noci. Shromáždili nás o půlnoci a nikdy jsme nevěděli hodinu ani okamžik. Byli jsme odpojeni od světa. Navzdory zvuku sovětského dělostřelectva trvali příslušníci SS na přepočítání vězňů před začátkem. Kdo se zakolísal, kdo se na vteřinu zastavil, byl zastřelen. Ibi pochodovala se svou sestrou. Když Ibi říkala, že už nemůže, sestra ji vlekla. Spali ve stodolách, jednou v Prasečinci. Procházeli kolem příkopů plných těl. Sníh se měnil v bláto, které promočilo boty a způsobovalo puchýře, které nebylo jak léčit. Z komplexu Osvětim vedly 2 hlavní evakuační trasy. První vedla na severozápad přes Mikołów až na nádraží v Glajvic, asi 50 kilometrů. Druhá šla přímo na západ k nádraží ve Wodzisławi, v tom, co Němci nazývali Loslau, asi 65 kilometrů. Po příjezdu na tato nádraží byli přeživší nahnáni do otevřených nákladních vagónů. Vagónů, které v některých případech obsahovaly až půl metru nahromaděného sněhu. Vězni se na sebe tak mačkali, že nebylo místo k sezení. Moris Venecia, který byl členem Sonderkommanda skupiny vězňů nucených obsluhovat plynové komory, získal místo k sezení v jednom z těchto vagónů. Vzpomíná na intenzivní chlad, sníh padající na něj, neustálou potřebu vyhazovat těla z vagónu, jak lidé kolem něj podléhali podmínkám. Vypráví také, jak on a několik společníků úmyslně utopili jednoho německého vězně, který odmítl postoupit své místo po dohodě stvrzené cigaretami. Venezia kvůli tomu necítí výčitky. Byl jsem rád, že jsem zabil Němce. Zabili celou mou rodinu, 30 nebo 40 lidí a já zabil jednoho. Co to je? Kdybych jich mohl zabít 100, byl bych rád. Toto syrové vyprávění, bez příkras hrdinství či viny, říká něco o tom, co osvětimská mašinérie udělala s morálními kategoriemi. Tábor své oběti nejen vraždil. Sebral jim také luxus být souzeni podle standardů těch, kteří uvnitř tohoto světa nikdy nebyli. Cílem asi 20 000 evakuovaných z Osvětimi byl tábor Bergen-Belsen v Dolním Sasku. Koncem roku 1944 měl Bergen-Belsen asi 15 000 internovaných. V dubnu roku 1945, když dorazili Britové, jich tam bylo 60 000. Mnohí z nich byli přeživší pochodů smrti s Osvětimi. Záběry, které tam britští vojáci 15. dubna roku 1945 natočili, obletěli svět. Chodící kostry, hromady mrtvol, děti s vpadlýma očima. To, co tyto záběry neukazovaly, bylo, že Bergen-Belsen nebyl navržen jako vyhlazovací tábor. Stal se tímto peklem právě proto, že systém se hroutil a nikdo nikoho nekrmil. Alice Locke Kahana a její sestra Edith dorazili do Bergen-Belsenu po Osvětimi. Alice si myslela, že Osvětim byla hranicí toho, co lidská bytost může snést. Bergen-Belsen byl horší. Nebyla tam lehátka, nebyla tam voda.
Zuřila tam epidemie tyfu. Baráky byly napůl rozestavěné. V noci jedna žena blízko nich šílela a šlapala po nich, zatímco spali. Neexistuje slovník, který by dokázal vypovědět, co byl Bergen-Belsen, řekla Alice. Každou noc slyšeli stejný křik. Vodu, matko! Vodu, matko! 15. dubna někdo vykřikl osvobození. Alice vyskočila ze svého místa a vyběhla ven. Co je to osvobození? Musím ho najít, než roztaje. Našla spojenecké vojáky v džípech. Ale Edith už byla příliš nemocná. Odvezli ji do vojenské nemocnice. Alice chtěla jet s ní. Voják ji z vozidla vysadil. Alice šla druhý den pěšky zpět. Ale Edith už byla pryč v sanitce do jiné nemocnice. Alice hledala svou sestru 53 let. V registrech Bergen-Belsenu nakonec zjistila, že Edith Schwarz, rodné jméno její matky, použité jako kamufláž, zemřela 2. června roku 1945, týdny po osvobození. Osvobození přišlo příliš pozdě. 27. ledna roku 1945 brzy odpoledne dorazily k osvětimskému komplexu jednotky 1. ukrajinského frontu Rudé armády. Poručík Ivan Martinuškin velel minometné rotě, která si probojovala cestu do nitra obce. Když dorazil do Birkenau, několik hodin po osvobození našel zvláštní klid. Vězni, kteří zbyli kolem 6 000 v Birkenau, něco přes 1000 v hlavním táboře a asi 600 v pracovním táboře Monovic, se na něj dívali s tím, co popsal jako vděčnost v očích a nucené úsměvy. Měli jsme pocit, že jsme udělali něco dobrého, řekl. Něco velmi dobrého, že jsme splnili svou povinnost. Ale nebyl hluboce pohnut. Měl za sebou více než rok nepřetržitých bojů. Viděl menší zajatecké tábory, viděl vyhlazené vesnice, zmrzačené děti. Pro něj byla Osvětim jen další hrůzou ve válce, která už hrůzami přetékala. Eva Moses Kor a její sestra Miriam slyšeli ženu v baráku křičet: Jsme svobodní, jsme svobodní, jsme svobodní! Eva běžela ke dveřím. Ve sněhu nic neviděla. Ubíhal čas, dokud nerozeznala postavy v bílých maskovacích pláštích. Sovětští vojáci přiblížili se k nim. Objali nás a dali nám sušenky a čokoládu, vzpomínala. Být takto sama obětí znamenalo víc, než si kdokoliv dokáže představit. Byli jsme hladoví nejen po jídle, ale po lidské laskavosti. Toto obětí, první nenásilný fyzický kontakt po měsících, pro mnohé z nich zůstalo zapsáno v paměti těch, kteří přežili, ale zpráva o osvobození nebyla v té době v západním světě událostí na prvních stránkách. Sovětský deník Pravda zveřejnil reportáž svého zpravodaje Borise Polevého 23. února. Londýnský Jewish Chronicle ji převzal o několik dní později, ale osvobození Osvětimi nemělo ten okamžitý dopad, který by se dal očekávat. Částečně proto, že tu byly jiné příběhy, které si neurovnaly prostor. Konference Velké trojky v Jaltě, postupy na západní frontě. Částečně také proto, že to byla Rudá armáda, kdo tábor našel a už se začínaly objevovat první trhliny v alianci, která vyhrála válku. Polevého článek v Pravdě již vykazoval stopy interpretace, která se stala oficiální sovětskou politikou po celá desetiletí. Oběti Osvětimi byly kolektivně popisovány jako oběti fašismu, bez rozlišení, kdo tam zemřel ani proč. Židé, 90% zavražděných, byli v rámci této obecné kategorie zneviditelněni. Tábor byl v sovětském narrativu zločinem kapitalismu proti dělníkům. Jedinečnost vyhlazování Židů jako záměrného ideologického projektu zůstala vymazána. Toto opomenutí nebylo nedopatřením, byla to politika. Sověti v prvních dnech natáčeli materiál. Dokumentovali hromady oblečení, dětské boty, prameny vlasů. Záběry byly skutečné. Ale narrativ, vytvořený kolem nich během desetiletí studené války, umlčel ústřední složku toho, co se na tomto místě stalo. Osvobození nebylo koncem příběhu pro ty, kteří přežili. Byl to v mnoha případech začátek další katastrofy. Helena Citrónová a její sestra bloudili měsíce osvobozeným Německem. Mísili se s proudy německých uprchlíků prchajících na západ. Spali ve stodolách nebo v rozbombardovaných domech.
Jídlo scháněli, kde se dalo, brzy narazili na vojáky Rudé armády. A sovětští vojáci se nechovali jako osvoboditelé. Byli opilí, naprosto opilí, vzpomínala Helena. Byla to divoká zvířata. Vojáci hledali ženy v místech, kde uprchlíci spali. Helena se schovávala pod svou o 10 let starší sestru v naději, že si je vojáci nevyberou. Tato strategie u ní fungovala, ale slyšela všechno, co dělali s ostatními. Křik, dokud nestichli a už neměli sílu. Byly případy, kdy je znásilnili k smrti. Uškrtili je. Jednoho rána si Helena vyjela na kole. Našla opuštěný sklep a zastavila se k odpočinku. Přijel sovětský voják na motocyklu. Napadl ji. Bojovala, kousala, kopala, křičela. Voják se jí ptal, jestli je Němka. Ne, jsem Židovka z Tábora, říkala a ukazovala mu vytetované číslo na paži. Muž se zastavil, ustoupil, odešel. Možná byl Žid, možná ne. Nikdy se to nedozvěděla. Taťána Naněva byla sovětská zdravotní sestra, kterou Němci zajali v roce 1942, když byla nemocnice, kde pracovala, obklíčena. Strávila 2,5 roku v zajetí. V lednu roku 1945 slyšela vojáky Rudé armády přicházet s velkou pompou, zpívající vlastenecké písně s hlavou vztyčenou. Její srdce se naplnilo radostí. Toužila po své zemi, své rodině. Pak k ní přistoupili 2 důstojníci. Jeden byl opilý. Zakřičel na ní. Tak jak si to tady prožila? Kurvy! Taťána utekla a schovala se. Když vojáci z první linie odešli, obvinění proti ní zůstávalo v platnosti vlastizrada. Za zločin, že se nechala zajmout, byla odsouzena k 6 letům v pracovním táboře na Sibiři a k doživotnímu vyhnanství. Pavel Stěnkin byl jedním z 10 000 sovětských válečných zajatců poslaných v říjnu roku 1941 do Osvětimi k budování tábora v Birkenau. Do příštího jara z těchto 10 000 zbývalo jen několik stovek. Stěnkinovi se podařilo uprchnout do lesa a nakonec se připojit k postupující Rudé armádě. Místo, aby byl přijat jako hrdina, byl týdny vyslýchán. Standardní otázka vyšetřovatelů SMERŠ byla vždy stejná. Kdy jsi se přidal k německé armádě? Stěnkin byl poslán do vnitřního vyhnanství v Permu, uzavřeném městě na Urale. Výslechy pokračovaly. Obviňovali ho ze špionáže. Slibovali mu amnestii, pokud podepíše přiznání ke zločinům, které nespáchal. Teprve v roce 1953 se smrtí Stalina byl propuštěn. Byl jedním z více než milionu sovětských vojáků, kteří byli zajatci 2krát, jednou u Němců, podruhé u svých vlastních krajanů. Linda Breder byla v Osvětimi 2,5 roku, když byla 5. května roku 1945 osvobozena z tábora severně od Berlína. Sovětští vojáci k ní byli laskaví. Pomohli jí najít nové oblečení, vzali ji do blízkého německého domu a řekli jí, že si může vzít, co potřebuje. Žena v domě začala křičet "No SS, no SS", zatímco vězeňkyně vcházely. Po otevření skříně našli uniformy SS. Linda vzala, co mohla. O několik měsíců později, po nekonečné cestě zničenou Evropou bez vlaků, bez sjízdných silnic, se sovětskými vojáky, kteří je v jednu chvíli okradli i o oblečení, které sami ukradli Němcům, dorazila Linda do svého rodného města na východním Slovensku Stropkova. Postavila se před dveře svého domu. Někdo otevřel. Muž, možná Rus nebo Ukrajinec. Co chceš? Vrátila jsem se domů. Vrať se, odkud jsi přišla. A zavřel dveře. Linda prošla hlavní ulicí svého městečka. Domy, které patřily jejím židovským přátelům a příbuzným, byly obsazeny lidmi přišlými se Sověty. Její celoživotní sousedé se na ní dívali z dálky. Nikdo se nepřiblížil. Měla jsem pocit, že mě všechny oči sledují skrze okna. Druhý den odešla. Nikdy se nevrátila. Skončila emigrací do Kalifornie. Walter Fried, 17letý, se také vrátil do svého rodného města, Topolčan na Slovensku. Ze 3200 Židů, kteří ve městě žili před válkou, se vrátilo jen asi 10%. Rodina Friedových našla svůj byt obsazený. Také jejich restauraci, znárodněnou pod novou sovětskou správou.
Šli navštívit křesťanské přátele, kterým otec před deportací svěřil zlato, šperky a peníze. Oběd byl napjatý. Když Walterův otec nadnesl toto téma, jeho přátelé řekli, že uschované věci byly jen nějaké kusy oblečení. Dali jsme jim zlato a diamanty, Walterův otec prosil. Bylo to zbytečné. O několik týdnů později kráčeli Walter a jeho otec po hlavní ulici, když se na ně vrhla skupina asi 30 mladíků. Mezi nimi byl Jožo, starý Walterův spolužák ze školy. Jožo je tloukl a přitom křičel: Židé, jsi žid! Walter, ležící na zemi, si vzpomněl, že se ve škole s Jožem dělil o svůj chléb. Nestačilo ti, že jsi jedl můj chléb. Teď mě jdeš bít? Jožo neodpovídal. Jen opakoval: Žide, jsi žid. Dav je tloukl holemi, dokud je nenechal těžce zraněné na hlavní ulici za bílého dne, zatímco lidé procházeli a nikdo nezasáhl. Odvlekli je na komisařství. Policie jim místo zatčení útočníků dala další výprask. Walter emigroval do Izraele, jakmile to bylo možné. Dánští Židé měli radikálně odlišnou zkušenost. Když se vrátili většina z exilu ve Švédsku, několik z tábora Terezín našli své domovy nedotčené. Jejich domácí uschovali jejich nábytek, jejich sousedé platili nájem. Tady se ničeho ani nedotkli, řekl Bent Melchior. Rodina Rudyho Biera se vrátila do svého bezchybného bytu. Nejhorší vzpomínkou na jejich návrat byla syrová kachna, která zůstala v lednici a která po 18 měsících páchla smrtí. Od té doby jeho tchyně kachnu už nikdy nejedla. Rozdíl mezi dánskými Židy a těmi slovenskými nebo polskými nebyl náhodný, byl strukturální. Země, které nyní žily pod sovětskou okupací, přijaly systémy znárodnění, které činily navrácení majetku nemožným. Sousedé, kteří se nastěhovali do konfiskovaných domů, mohli prostě říct, že platí nájem státu. A nikdo v tomto poválečném chaosu neměl zájem znovu otevírat otázku, co se stalo, zatímco byli Židé deportováni. V časných ranních hodinách 11. března roku 1946 obklíčili důstojníci britské kontrarozvědky farmu v Gottrupelu poblíž Flensburgu v severním Německu. Bylo 11 hodin v noci. Uvnitř stodoly, která sloužila i jako jatka, spal muž v pyžamu. Byl to Rudolf Höss, první a nejvlivnější velitel Osvětimi. Dalo práci ho najít. Britové osvobodili Bergen-Belsen v dubnu roku 1945 a začali systematicky vyslýchat přeživší. Znovu a znovu zprávy o hrůzách ukazovaly na totéž místo, tábor ve Slezsku, zvaný Osvětim. Velitel tohoto místa byl cílem. Vojenská rozvědka věděla, že nejlepší cestou k nalezení pachatele je jeho rodina. Hössova manželka Hedwig a jeho děti byly vypátrány ve vesnici 10 kilometrů od Bergen-Belsenu. Byli dáni pod dohled. 8. března roku 1946 byla frau Höss zadržena. Celé dny popírala, že by její manžel byl naživu. Nakonec důstojník jménem William Victor Cross nařídil, aby byl za Hedwiginy celý hlučně posunován vlak. Ženě bylo řečeno, že tento vlak odveze její 3 děti na Sibiř, pokud informaci neprozradí. Dali jí papír, tužku a 10 minut. Všechno napsala. Když důstojníci dorazili na farmu, vojenský lékař okamžitě hledal v Hössových ústech kapsle s kyanidem. Himmler takto zemřel. Höss byl 4krát udeřen do obličeje, než přiznal, kdo je. Poté byl odtažen ke stolu na jatkách, kde podle jednoho ze svědků údery a křik neustávaly. Lékařský důstojník musel vykřiknout: "Přestaňte, nebo vrátíte mrtvolu." Höss byl přikryt dekou, naložen do auta a odvezen nahý přes zasněžený dvůr kasáren do své cely. Byl udržován v bdělosti po 3 dny. Bodali ho násadami od seker, pokud vykazoval známky dřímoty. 14. března podepsal 8stránkové přiznání. Popírači holokaustu poukazují na špatné zacházení s Hössem v době jeho zatčení, aby toto přiznání zdiskreditovali. Höss však během následujících měsíců ve vězení sepsal své úplné paměti, které sepsal podle svých vlastních slov s vděčností, že na to má čas, a nikdy nic z toho, co přiznal, neodvolal. Svědčil také v Norimberku,
V dubnu roku 1947 byl Höss vrácen do Osvětimi, do téže budovy, kde měl svou kancelář. Tentokrát byl ubytován v celách v suterénu komandantur, jen několik metrů od místa, kde podepisoval rozkazy k smrti pro více než 1 milion lidí. V den původně plánovaný pro popravu se před areálem shromáždilo několik tisíc lidí, mnoho přeživších a příbuzných obětí. Atmosféra byla napjatá. Tlak na dřevěný plot hrozil přerůst v lynčování. Vězeň nebyl ze své cely vyveden. Následujícího dne, před pouhou hrstkou svědků, Rudolf Höss vystoupal po schodech šibenice. Stanislav Hans, bývalý polský vězeň, který přežil mučení v táboře a byl tam toho rána, očekával poslední projev nějaké nacistické vyznání víry. Höss neřekl ani slovo. Hans řekl, že Höss měl být vystaven v kleci po celé Evropě. Ale nejnepříjemnější otázkou, kterou poprava Hösse vyvolávala, bylo, zda by se tím něco změnilo. Jeho paměti dokončené hodiny před smrtí odhalují, že vyhlazování Židů považoval za taktickou chybu, protože vyvolalo nenávist vůči Německu. Ne za zločin, za chybný výpočet. Bylo to nejvíce, co byl schopen uznat. Josef Mengele byl úplně jiný případ. 18. ledna roku 1945, když začala evakuace Osvětimi, Mengele odešel s dokumenty svých výzkumů pod paží. Spolu s dalšími lékaři uprchl do koncentračního tábora Gross-Rosen a odtud oblečen v uniformě důstojníka Wehrmachtu směrem do Československa. V květnu se připojil k motorizované polní nemocnici, překročil hranici do Saska. V červenci byl zajat americkými silami a odvezen do zajateckého tábora ve Weidenu v Bavorsku. Byl převezen do Ingolstadtu. Jeho jméno bylo jeho věznitelům známo. Ale speciální zpravodajské jednotky, které hledaly válečné zločince, ani jeden z těchto 2 táborů nenavštívili. Jednoho dne Mengele prostě odešel. Našel útočiště pod falešným jménem Fritz Hollmann na farmě Georga a Marie Fischerových, kde pracoval jako čeledín. V létě roku 1949 s penězi od své rodiny a podporou skupiny Protěž sítě bývalých nacistických důstojníků v Tyrolsku získal Mengele Bianco cestovní doklad Mezinárodního červeného kříže. Napsal do něj jméno Helmut Gregor, narozen 11. srpna roku 1911 v Tyrolsku povoláním technik. Použitím cesty klášterů přes Itálii dorazil do Argentíny, kde desítky bývalých nacistů našli útočiště díky politice prezidenta Juana Perona. V Buenos Aires vyměnil dokument Červeného kříže za argentinský průkaz totožnosti pod číslem 394 048. Používal ho až do roku 1957, zatímco otevřeně pracoval jako lékař. Cítil se tak bezpečně, že v roce 1956 odcestoval do Švýcarska, aby viděl svého syna Rolfa. V roce 1958 se stal pod svým skutečným jménem spolumajitelem farmaceutické firmy s názvem Fadrofarm. Za svůj podíl zaplatil 1 000 000 pesos. V Uruguayi se oženil s vdovou po svém bratru Karlovi. Byl to bohatý a prominentní muž v komunitě německých emigrantů v Buenos Aires. Teprve v roce 1959 vydala německá justice na něj zatykač a formálně požádala Argentinu o jeho vydání. Na jaře roku 1960 se Mengele přesunul do Paraguaje, kde mu bývalé ESO Luftwaffe Hans Rudel, osobní přítel diktátora Alfreda Stroessnera, pomohl získat paraguajské občanství. 11. května roku 1960 unesli agenti izraelského Mossadu Adolfa Eichmanna v Buenos Aires. Plánovali udělat totéž s Mengelem. Ale Mengelemu se podařilo zmizet dříve, než se k němu dostali. Odešel na venkov do Paraguaje, poté do Brazílie. Žil v malých domcích poblíž São Paula, měnil aliasy, domy, ochránce. Jeho poslední roky byly ve znamení neustálého strachu. Odměna $3 miliony za jeho dopadení, prokuratura ve Frankfurtu, která ho aktivně hledala, izraelští lovci nacistů sledující jeho stopu. Jeho dopisy německým přátelům, kteří ho chránili, byly plné úzkosti. Cítil se pronásledován, věděl, že je sám.
7. února roku 1979, zatímco plaval v oceánu poblíž Bertiogy v Brazílii, utrpěl Josef Mengele mozkovou mrtvici. Zemřel ve vodě. Byl pohřben jako Wolfgang Gerhard na hřbitově v Embu, 40 kilometrů od São Paula. Jeho ochránci o jeho smrti nikoho roky neinformovali. Pátrání pokračovalo. Dokud v květnu roku 1985 vyšetřování v Německu nevedlo k záznamům Hanse Sedlmayera, vedoucího pracovníka rodinné firmy Mengele, a k dopisům, které si vyměňoval s Wolfgangem Gerhardem, žijícím v Brazílii. 6. června roku 1985 bylo tělo pohřbené v Embu exhumováno. Antropometrické analýzy, porovnání chrupu se záznamy z roku 1938, shody s dokumentovanými válečnými zraněními, mrtvola byla Josefa Mengeleho. Nikdy nestanul před soudem, nikdy nevyjádřil lítost. Oskar Groening, poddůstojník SS, který třídil peníze ukradené deportovaným, odevzdal ve vězení dotazníky, když ho Britové v červnu roku 1945 zajali. Napsal, že pracoval pro hospodářskou správu SS v Berlíně. Byl poslán na práci do Anglie jako válečný zajatec. Tam vedl, podle svých vlastních slov, velmi pohodlný život. Dobré jídlo, peníze na útratu. Stal se členem sboru YMCA a cestoval po Midlands a Skotsku s koncerty. Anglické rodiny soupeřily o to, aby ho mohli ubytovat a dát mu dobrou postel a snídani. Když se v roce 1947 vrátil do Německa, nemohl získat zpět svou práci v bance. Jeho minulost v SS tomu bránila, našel si tedy práci ve sklárně a začal postupovat. Časem se stal vedoucím personálního oddělení a později čestným soudcem u pracovních soudů. Bez zjevné ironie Groening věřil, že jeho zkušenost v SS a Hitlerjugend ho naučila disciplíně, což z něj udělalo lepšího profesionála. Jednoho dne v jeho filatelistickém klubu s ním někdo mluvil o publikaci, která dokazovala, že plyn používaný v Osvětimi by zabil vše živé v obrovském okruhu, že bylo nemožné, aby se to stalo tak, jak se říkalo. Groening ten den nic neřekl, ale později do toho letáku napsal své vlastní ironické komentáře a poslal je poštou onomu muži. Od té doby začal dostávat anonymní hovory od popíračů. 90% jeho dopisů přicházelo od lidí, kteří mu říkali, že to, co sám viděl svýma očima, byla halucinace. Byla to tato kampaň popírání, která Groeninga o desetiletí později přiměla k veřejnému promluvení o své zkušenosti. Jeho poselství bylo prosté. Chtěl bych, abyste mi věřili. Viděl jsem plynové komory, viděl jsem krematorium, viděl jsem ohně pod širým nebem. Byl jsem na rampě během selekcí. Chtěl bych, abyste věřili, že k těmto zvěrstvům došlo, protože jsem tam byl. Číslo je neúprosné. Z přibližně 6500 příslušníků SS, kteří sloužili v Osvětimi v letech 1940 až 1945 a o nichž se odhaduje, že přežili válku, jich bylo pouze asi 750 nějakým způsobem odsouzeno. Kolem 85% uniklo bez jakýchkoliv právních následků. Nebylo to kvůli nedostatku důkazů. Tábor byl plný záznamů. Samotné byrokratické dokumenty SS, dodací listy pecí, zápisy z porad z IG Farben, hlášení pro Reichsführera SS byly nalezeny, když dorazili Sověti. Přeživší mohli své katy jmenovat jménem a příjmením. Problém byl jinde. První vážné soudní kroky podniklo Polsko. Díky úsilí polské vojenské mise a varšavské vlády bylo v letech 1946 až 1948 do Polska vydáno nejméně 1000 bývalých členů SS s Osvětimi. V březnu roku 1947 soudil Nejvyšší národní tribunál ve Varšavě Höse. Od listopadu do prosince roku 1947 bylo v Krakově souzeno dalších 40 členů SS z tábora. Höss a 23 obžalovaných v krakovském procesu obdrželi tresty smrti. 2 byli později omilostněni, 6 jich dostalo doživotí, 7 bylo odsouzeno k 15 letům, 3 k 10, 5 a 3 letům.
Jeden byl osvobozen. Polské okresní soudy procesovaly dalších 602 osoby spojené s táborem. Ale spěšné tempo řízení vedlo k zjevným chybám. Někdo jako SS Sturmbannführer Wilhelm Burger, šéf hospodářsko-administrativního oddělení, jedno z nejdůležitějších koleček v systému vykořisťování, strávil v polském vězení jen 5 let, než byl propuštěn. SS Hauptscharführer Bernhard Walter, šéf oddělení kriminální identifikace, který přiznal, že osobně popravil několik stovek lidí u zdi smrti na dvoře bloku 11, dostal 3 roky. Se vznikem Spolkové republiky Německo v roce 1949 přešla pravomoc nad německými obžalovanými na německý soudní systém. A tam byla po léta vůle stíhat zločiny s Osvětimi malá. Studená válka změnila priority. Bývalí nacisté s technickými a administrativními dovednostmi byli užiteční pro obnovu země. Nikdo nechtěl rozviřovat minulost s přílišným nadšením. Byl to Fritz Bauer, generální prokurátor státu Hesensko, kdo vynutil změnu. Bauer byl Žid, přeživší z exilu, a měl jednu posedlost, aby se Německo podívalo na to, co udělalo. Byl to on, kdo v roce 1952 poskytl izraelské vládě informace o místě pobytu Eichmanna v Argentíně. A byl to on, kdo od roku 1958 sestavoval vyšetřování, které vedlo k největšímu procesu o Osvětimi konanému v Německu. První frankfurtský proces začal 20. prosince roku 1963 a skončil 20. srpna 1963 a skončil 20. srpna roku 1965. 183 dní zasedání, 319 svědků, 430 hodin výpovědí. Byl to v té době nejdelší soudní proces v dějinách Spolkové republiky Německo. 22 obžalovaných byli úředníci střední a nižší úrovně, 2 pobočníci velitele, 5 úředníků politického oddělení, 1 Lagerführer s Osvětimi, 1 se 4 svými spolupracovníky z oddělení 3, 1 úředník oddělení 4, 8 zaměstnanců oddělení 5 lékařů a zdravotníků a 1 bývalý vězeň s oficiálními funkcemi. Výsledek byl zklamáním pro ty, kteří očekávali tvrdé rozsudky. 6 obžalovaných, včetně bývalého vězně s oficiálními funkcemi, dostalo doživotí. 11 jich dostalo tresty mezi 3 a 20 lety. 2 případy byly zastaveny kvůli nemoci. 3 byli osvobozeni. Základní problém byl strukturální. Německé právo vyžadovalo důkazy o konkrétních individuálních činech. Příslušnost k systému nestačila. Prokázání, že někdo stiskl spoušť, strčil někoho do plynové komory nebo podal injekci fenolu, vyžadovalo přímé svědky tohoto konkrétního aktu. Obžalovaní vše popírali se stejnou litanií. Nebyli přítomní, když se taková věc stala, nikdy takový rozkaz nevydali, musel to udělat někdo jiný. Obhajoba "jen jsem plnil rozkazy" fungovala de facto jako částečný štít. V procesech v Bergen-Belsenu v roce 1945 konaných před britským vojenským tribunálem byli někteří bývalí členové SS s Osvětimi odsouzeni k smrti za zločiny spáchané v tomto jiném táboře, ne v Osvětimi. Josef Krémer, který byl Hössovým pobočníkem, zemřel popraven za Bergen-Belsen. Franz Hostler, Lagerführer v Birkenau také. Irma Gräse, dozorkyně SS. A Elisabeth Folkenrath, vrchní dozorkyně SS žen. Všichni za Bergen-Belsen, ne za Osvětim. SS brigádeführer Karl Klauberg, který prováděl sterilizační experimenty na ženách v bloku 10 v Osvětimi, byl na konci války zatčen Sověty. V roce 1948 souzen v SSSR a odsouzen k 25 letům. V roce 1955 byl repatriován do Německa. Nějakou dobu vykonával lékařskou praxi pod svým skutečným jménem a chlubil se svými akademickými úspěchy. Byl znovu zatčen, ale zemřel v roce 1957 v Kielu, zatímco čekal na soud. Poslední velitel Osvětimi, SS Sturmbannführer Richard Baer, byl identifikován a zatčen v roce 1960.
Zemřel v roce 1963 během příprav frankfurtského procesu. Na lavici obžalovaných neusedl. V Rakousku byli 2 členové stavebního vedení Osvětimi Walter Dejaco a Fritz Ertl, architekti krematorií, souzeni ve Vídni v lednu roku 1972. Oba byli osvobozeni. V celkové bilanci z přibližně 6500 bývalých příslušníků SS s Osvětimi, o nichž se odhaduje, že přežili válku, stálo před soudem pouze asi 10%. A z nich byly efektivní rozsudky spíše výjimkou než pravidlem. Beztrestnost nebyla náhodná, byla produktem politických priorit, chybějící institucionální vůle právního systému, který nebyl navržen k procesování zločinů takového rozsahu a společnosti, která v mnoha případech raději nechtěla vědět. Zatímco soudy se hýbaly pomalu nebo vůbec, někteří přeživší a židovští veteráni se rozhodli jednat na vlastní pěst. Moshe Tavorovi bylo 20 let v roce 1941, když vstoupil do britské armády a byl přidělen k židovské brigádě, jednotce 5000 židovských vojáků pod velením kanadského brigádního generála Ernesta Benjamina. Jejich znakem byla Davidova hvězda, dnes vlajka státu Izrael. Jak brigáda postupovala severní Itálií a začal být znám rozsah holokaustu, Tavor a jeho společníci učinili rozhodnutí. Nestačilo jen bojovat ve válce, bylo třeba udělat něco víc. Prostřednictvím kontaktů ve zpravodajských službách a v židovských organizacích získali seznamy Němců podezřelých z účasti na vyhlazování. Svá vozidla kamuflovali značkami nežidovských jednotek. Na paže si dali pásky britské vojenské policie. Přijížděli k domům podezřelých. Nebyli nedůvěřiví, říkal Tavor, protože nevěděli, že jsme židovská brigáda. Mysleli si, že jsme britští vojáci. Toho muže jsme vzali a od té chvíle už svůj dům neviděl. Odvezli podezřelého na izolované místo. Přednesli mu obvinění. Možná jsme mu dali příležitost říct pár slov a pak ho popravili. Metodou bylo uškrcení, aby nezůstala krev. Poté k nohám těla přivázali něco těžkého a hodili ho do řeky. Tavor odhadoval, že se osobně podílel na asi 5 popravách. Odhadoval, že brigáda jako celek jich provedla asi 20. Nemá o tom pochybnosti. Když jsem to udělal, cítil jsem se velmi dobře. Ne v okamžiku zabíjení, ale v tom období. Nemohu říct, že bych se kvůli tomu teď cítil špatně. Můžete mi říkat, že jsem vraždil lidi, ale já vím, koho jsem zabil. Přiznával také, že důkazy, o které se opírali, mohly být někdy jen o málo víc než fámy. Že pravděpodobně někteří nevinní lidé zemřeli. A že byli členové brigády, kteří zabíjeli Němce zcela spontánně, bez jakýchkoliv informací, jen proto, že to byli Němci. Byl tam muž na kole, řidič ho prostě přejel. Motivací nebyla jen pomsta, byla to také reakce na něco, co ho hluboce zneklidňovalo. Pocit, že oběti šly na porážku jako ovce. Tavor, vychovaný v militaristické kultuře judaismu v Palestině, nechápal, jak se stovky lidí mohou nechat vést několika málo vojáky. Pokud z vyhlazování evropských židů plynulo nějaké poučení, bylo to, že se už nikdy nesmí podrobit bez odporu. Toto přesvědčení spolu s přesvědčením o vlastním území a vlastní armádě se stalo jedním ze zakládajících pilířů rodícího se státu Izrael. Ostatní přeživší vytvořili organizovanější skupiny. Nejznámější byl Nakam, pomsta v hebrejštině vedený Abou Kovnerem, básníkem a partizánem. Kovner plánoval něco v měřítku, které si lze jen těžko představit. Otrávit zásoby vody v několika německých městech. Plán byl nakonec zrušen, ale alternativní projekt byl skutečně proveden. Otrávení přídělů chleba určených pro bývalé členy SS, internované v zajateckém táboře Stalag 13 u Norimberka v dubnu roku 1946. Více než 200 lidé onemocněli. Jen málo nebo nikdo nezemřel, přesné údaje jsou nejisté. Kovner byl zadržen Brity, když se vracel z Evropy s materiály pro jed do vodovodu, ale přímá souvislost s otrávením chleba nebyla nikdy soudně prokázána. Souběžně s tím provedl izraelský Mossad operaci s největším politickým dopadem. Dopadení Adolfa Eichmanna v Buenos Aires
11. května roku 1960. Eichmann byl tajně převezen do Izraele a v roce 1961 souzen v Tel Avivu. Soudní zasedání byla přenášena televizí do celého světa, něco nemyslitelného ve frankfurtském procesu. Eichmannův proces udělal něco, co žádný předchozí proces nedokázal. Postavil holokaust do centra globálního povědomí, přinutil Německo konfrontovat své dějiny a dal přeživším scénu, kde jejich svědectví byla slyšena a dokumentována před celým světem. Eichmann byl odsouzen k smrti a popraven v časných ranních hodinách 31. května roku 1962 ve věznici Ramla. Byla to jediná civilní poprava vykonaná v dějinách státu Izrael. V roce 1947, zatímco Höss stoupal na šibenici na dvoře tábora, který vybudoval, stavby v Birkenau se zrychleným tempem hroutily. Polští sousedé z okolí začali rozebírat dřevěné baráky v Birkenau, aby opravili své vlastní domy, zničené během válečných let a nacistické reorganizace území. Bylo to pragmatické rabování, poháněné bídou. Dřevo bylo dřevo, tašky byly tašky. Josefa z Jelinska, polská dospívající dívka, která se po válce vrátila do Osvětimi a nenašla místo k bydlení, se musela usadit v Kůlně, která dříve byla kurníkem. Aby si vydělala nějaké peníze, chodila ona a její přátelé k místu zničených krematorií v Birkenau a hledali zlato. Překopávali zem. Prosívali úlomky kostí vodou. Všichni se přitom cítili špatně, řekla. Ať už měli rodinu, která v táboře zemřela, nebo ne, všichni se cítili nepříjemně, protože to byly koneckonců lidské kosti. Nebylo to potěšení, ale chudoba nás nutila. Za peníze získané prodejem zlata, které našli v zemi Birkenau, si Josefina rodina mohla koupit krávu. Jan Pivčik, další Polák, který žil v nedalekém Kurníku, také přiznal, že hledal cenné předměty v troskách. Našel zlatý zub, židovskou minci, zlatý náramek. Dneska bych to neudělal, že ne? Nepřekopával bych lidské kosti, protože vím, že je to svatokrádež, ale tehdy nás okolnosti nutily. Když zrovna nehledal předměty, Jan uplácel sovětské vojáky, kteří příležitostně hlídkovali, aby si mohl odnést dřevo z baráků a postavit si vlastní dům. Stanisław Hans, bývalý polský politický vězeň, který byl svědkem Hössovy popravy, získal práci hlídače areálu Birkenau. Pokoušel se rabující odradit střelbou do vzduchu. Nazýval je hyenami hřbitova. Říkal, že je dokáže poznat na ulici podle pachu. Pach kvasících těl. Mohli jste je rozeznat, když šli. Toto zneuctění nebylo jen materiální. Bylo také symbolické. Půda v Birkenau je hřbitovem bez náhrobků, největším na světě. Pod ní, smíchaný se zemí, je popel stovek tisíc lidí. Příslušníci SS v posledních měsících tábora nařídili skupinám vězeňkyň exhumovat hromadné hroby, pálit těla na hranicích pod širým nebem, drtit kosti a sypat popel do řeky Visly. Cílem bylo vymazat důkazy, ale rozsah zločinů byl příliš velký na to, aby byly zcela vymazány. Půda prosycená kostmi byla na kilometrech čtverečních a v letech bezprostředně po válce byla tato půda rozkopávána, aby se hledalo zlato, které mohly obsahovat zuby obětí. Ani polský stát pod komunistickou správou od roku 1944 neměl zvláštní zájem na zachování památky Osvětimi jako toho, čím byla, místem vyhlazování židovského národa. Oficiální narativ upřednostňoval sovětskou formuli. Oběti fašismu, polští mučedníci, dělníci rozdrcení kapitalismem. Židovská specifičnost byla nepohodlná, politicky nevhodná. První stálá expozice instalovaná v bloku 11 hlavního tábora obsahovala po desetiletí tabuli, která uváděla, že v Osvětimi zemřeli 4 miliony obětí. Číslo bylo sovětské, politicky nadsazené a zakrývalo, že více než 90% mrtvých byli Židé. Tabule nebyla odstraněna až do 90. let. 2. července roku 1947 schválil polský parlament zákon, který měnil areál Osvětimi ve Státní muzeum. Státní muzeum Osvětim Birkenau otevřelo své brány téhož roku, částečně z podnětu některých jeho vlastních přeživších.
Rozhodnutí bylo pozoruhodné svou rychlostí. Pouhé 2 roky po skončení války, kdy Evropa stále ležela v troskách a svět teprve zpracovával nesmírnost toho, co se stalo, se Polsko rozhodlo místo zachovat. Motivace byla dvojí. Uctít oběti a zajistit, aby zločin zůstal zdokumentován. Ale napětí ohledně toho, jaký příběh vyprávět židovský, polský, sovětský, univerzální, na sebe nenechalo dlouho čekat. Hlavní tábor, Osvětim 1, se stal centrem muzea. Jeho zařízení, budova komandantur, cihlové baráky, blok 11, kde se konaly popravy, zeď smrti, šibenice, na níž byly oběšeny 4 ženy, které dodaly výbušniny pro povstání Sonderkommanda, zůstala relativně nedotčená. Krematorium 1, první v provozu, bylo nacisty v roce 1943 částečně upraveno na protiletecký kryt. Po válce ho Poláci zrekonstruovali, aby ho ukázali veřejnosti, což později vyvolalo kontroverzi mezi historiky. Birkenau, vzdálené 3 kilometry, bylo něco jiného. Trosky 4 velkých krematorií, vyhozených do povětří v posledních dnech, zůstaly tak, jak je zanechaly výbuchy. Zřícené zdi, suterény zaplavené studenou vodou, úlomky betonu rozeseté v blátě, mezi nimi předměty zločinu, kolejnice pecí, kovové části ventilačních mechanismů, dřevěné baráky, ty, které nebyly rozebrány sousedy, pomalu hnily, kilometry zrezivělého ostnatého drátu. Od roku 1960 instaloval tzv. Systém národních expozic v Osvětimi 1 stálé sály s příspěvky různých zemí, jejichž občané v táboře zemřeli. Polsko, Francie, Maďarsko, Belgie, Nizozemsko, Československo, Sovětský svaz. Každá země vyprávěla svůj vlastní příběh. Sovětským sálům trvalo desetiletí, než uznali, že oběťmi byli hlavně Židé. Narativ byl o univerzálním antifašismu a národním odporu. Německý sál, instalovaný Německou demokratickou republikou, nebyl po sjednocení nikdy obnoven. V roce 1967 byl v Birkenau odhalen první velký památník. Soubor kamenných desek před troskami krematorií 2 a 3 s nápisy ve 20 jazycích. Původní text hovořil o 4 milionech obětí sovětské číslo, aniž by explicitně identifikoval Židy jako hlavní zavražděnou skupinu. Nápisy byly vyměněny v roce 1990 poté, co výzkumy samotného muzea s větší přesností stanovily skutečný počet obětí přibližně 1,1 milionu, z nichž kolem milionu byli Židé, a poté, co pád komunismu odstranil politická omezení tohoto narrativu. V roce 1979 byla na podnět Polska Osvětim Birkenau zapsána na seznam světového dědictví UNESCO. Bylo to první a po léta jediné místo tohoto druhu na tomto seznamu. Podmínkou, kterou si Polsko při vstupu kladlo, bylo, aby tábor symbolicky reprezentoval všechna podobná místa, aby nebyl jen jedním z mnoha. V roce 2007 byl na společný podnět Polska a Izraele oficiální název zápisu změněn z koncentrační tábor Osvětim na Auschwitz-Birkenau. Německý nacistický koncentrační a vyhlazovací tábor 1940 až 1945. Změna byla významná. Přídavné jméno německý bylo přidáno záměrně, aby se čelilo klamu, rozšířenému v některých mezinárodních médiích, nazývat jej polským vyhlazovacím táborem. Fyzické osvobození tábora nebylo pro ty, kteří přežili koncem Osvětimi. Tábor je pronásledoval celá desetiletí. V některých případech po celý život. Leo Eitinger, norský lékař židovského původu, který byl vězněm v Osvětimi a později se stal jednou z předních světových autorit na psychologické důsledky holokaustu, strávil roky rozhovory s přeživšími v Norsku a Izraeli. Jeho studie zdokumentovaly to, co se začalo nazývat syndromem přeživšího koncentračního tábora. Příznaky tvořily soubor: poruchy paměti a potíže se soustředěním, nervozita a podrážděnost, chronická únava, poruchy spánku, bolesti hlavy, emoční labilita, ztráta iniciativy, vegetativní labilita. Ale příznaky syndromu, jak Eitinger vypozoroval, neříkali vše. Pod nimi bylo něco rozptýlenějšího a trvalejšího.
80 nebo 90% židovských přeživších z Osvětimi žijících v Izraeli ztratilo většinu svých nejbližších příbuzných. 3 ze 4 ztratili celou svou nejbližší rodinu. U norských přeživších bylo 6 z 11 narozených v Norsku jedinými přeživšími svých rodin. Smutek, který nebylo možné prožít během věznění, protože smutek byl luxus, který nebyl k dispozici, protože bylo nutné dál fungovat pro přežití, přišel potom. A přišel s veškerou svou silou, s roky na shromáždění. Pro mnohé bylo samo osvobození traumatizující jiným způsobem. Primo Levi popsal první okamžiky, kdy sovětští vojáci dorazili do Osvětimi, neusmívali se, nezdravili, byli stísněni nejen soucitem, ale i zmatenou hanbou, která jim pečetila rty a poutala jejich oči k pohřební scéně. Tato hanba spravedlivého člověka před zločinem jiného člověka byla také hanbou samotných přeživších. Hanba z toho, že přežili, když ostatní nikoli. Nezodpovězená otázka, proč oni a ne ti druzí. Levi strávil dalších 40 let svého života snahou tuto zkušenost artikulovat. Každá kniha byla návratem ke stejnému ústřednímu bodu. Osvětim vnesla do světa něco, co nelze vymazat. Je to nevyčerpatelný zdroj zla, ničí tělo i ducha těch, kteří se potápějí, drtí je a činí je opovržení hodnými. Vrací se jako potupa na utlačovatele, udržuje se jako nenávist mezi přeživšími a hemží se v 1000 formách proti vůli všech. Levi zemřel 11. dubna roku 1987 při pádu do schodišťové šachty svého domu v Turíně. Lékaři to potvrdili jako nehodu. Mnohí z těch, kteří ho znali, to považovali za sebevraždu. On sám v rozhovorech v posledních letech popisoval nesnesitelný tlak traumatu, jehož vzpomínky se ve stáří vracely s větší silou, když schopnost je zadržet slábla. 42 let po odchodu z Osvětimi. Psychologické stopy nebyly jednotné. Mnozí přeživší si znovu vybudovali životy, rodiny, kariéry. Impuls vydat svědectví, vyprávět, zajistit, aby se svět dozvěděl, byl pro mnohé z nich primárním důvodem, proč přežili, nebo tím, co přežití ospravedlňovalo. Eitingerovy studie ukazovaly, že ti, kteří během věznění aktivně mobilizovali mechanismy zvládání činit malá rozhodnutí, pomáhat ostatním, držet se vztahu vzájemné podpory s jinou osobou, trpěli v poválečném období méně psychiatrickými komplikacemi než ti, kteří své přežití připisovali výhradně náhodě. Ale i ti nejvíce funkční nesli jizvy. 45 let po osvobození studie ukazovaly, že tyto jizvy jsou stále přítomny. Traumatické vzpomínky se aktivovaly během vážných onemocnění, ve stáří, při jakémkoliv smyslovém spouštěči. Pach kouře, zvuk sirény, osoba v uniformě. Vytetované číslo spatřené u jiného člověka. Zasažena byla i druhá generace dětí přeživších, a to způsoby, které psychologové začali systematicky studovat o desetiletí později. Předávané trauma, hypervigilance, iracionální strach ze separace, mlčení obklopující určité otázky v rodinách. Některé rodiny o tom, co se stalo, nikdy nemluvily, jiné o tom nemohly přestat mluvit. Tábor nekončil u ostnatého drátu. Pod půdou v Birkenau, několik metrů od trosek krematorií, ležely rukopisy. Členové Sonderkommanda, skupiny vězňů nucených obsluhovat plynové komory a pece, odklízet mrtvoly, drtit kosti, třídit věci čerstvě splynovaných, věděli, že dříve nebo později budou zlikvidováni. Příslušníci SS je periodicky odstraňovali, aby nemohli svědčit. Ti, kteří v těchto zařízeních sloužili, to věděli. A někteří se rozhodli psát. Zalmen Leventhal psal polsky a v jidiš. Své zápisníky zakopal v kovové polní láhvi poblíž jámy, kde se pálila těla. To, co napsal, byla kronika hrůzy zevnitř. Příjezdy transportů, pochod k podzemním šatnám, zvuk přicházející z plynových komor, následná práce. Otázky, které si kladl a které neměly odpověď. Jsem osoba, která nachází svou práci v zaznamenávání událostí a spisů a v uchovávání památky na členy mé rodiny, kteří zahynuli. Salmen Gradovsky ze Suwałek také psal.
Jeho zápisníky, nalezené v roce 1944 a 1945 v troskách krematoria, jsou elegií za jeho rodinu. Matku, sestru, manželku, všechny splynované po příjezdu. Gradovsky popisoval vlaky přijíždějící s transportem za transportem, rodiny rozdělené na nástupišti, děti, které nechápali, co se děje, starce, kteří už nemohli chodit. Psal s vědomím, že zemře a že možná nikdo nikdy nebude číst to, co napsal. Psal to i přesto. Leib Langfuss byl dalším členem Sonderkommanda, který zakopal své poznámky. Jeho rukopis byl objeven v roce 1962 v blízkosti trosek krematoria 5. Rukopisy byly nalezeny v různých datech. 1945, 1952, 1962, 1970, 1980. Poslední známý byl vykopán v roce 1980. Nikdo neví, zda jich je víc. Půda v Birkenau může stále uchovávat hlasy, které ještě nebyly slyšeny. Tyto dokumenty jsou v dějinách genocidy jedinečné. Svědectví napsaná z centra vyhlazovací mašinérie těmi, kteří ji pod nátlakem obsluhovali. Neexistuje jiný srovnatelný zdroj pro pochopení toho, co se dělo uvnitř krematorií. A jejich postupné objevování v průběhu desetiletí bylo neustálou připomínkou toho, že Osvětim nebyla uzavřeným místem, ukončenou kapitolou. Bylo to místo, které dál odhalovalo svá tajemství. Detailní znalosti o rozsahu a fungování Osvětimi se neobjevily naráz v lednu roku 1945. Byly pracně budovány po celá desetiletí prostřednictvím soudů, akademických výzkumů, svědectví a postupného otevírání archivů. První údaje pocházely od samotných přeživších a z dokumentů nalezených v táboře. Příslušníci SS zničili mnoho záznamů, ale ne všechny. Knihy táborové evidence, korespondence mezi Zentralbauleitung a stavební firmou Topf und Söhne, výrobcem pecí do krematorií, dodací listy Zyklonu B, zprávy o výrobě IG Farben, to vše zůstalo. Sověti je ukořistili a po desetiletí střežili ve svých archivech. Byl to Rudolf Höss, kdo ve svých svědectvích v Norimberku a ve svých pamětech sepsaných v polském vězení poskytl první detailní rekonstrukci fungování tábora z pohledu pachatele. Jeho údaje, i když v některých ohledech nepřesné, potvrdili rozsah vyhlazování a řetězec velení. Zůstává primárním a nejcitovanějším zdrojem o vnitřním fungování tábora. V 50. a 60. letech byl akademický výzkum holokaustu vzácný. Ne proto, že by zdroje neexistovaly, ale proto, že existovaly kulturní odpory ke konfrontaci s fakty v celém jejich rozsahu. V Německu, v zemi pachatele, bylo toto téma v prvních poválečných letech téměř totálním tabu. V Izraeli měl nový stát větší zájem na budování budoucnosti než na obývání minulosti. V Polsku komunistický narrativ minimalizoval židovskou složku zločinu. V západním světě dominovala všem prioritám studená válka. Eichmannův proces v roce 1961 byl zlomovým bodem. Globální televizní pokrytí, svědectví desítek přeživších, puntičkářství, s nímž izraelský generální prokurátor Gideon Hausner sestavil případ, změnili genocidu v dokumentovaný fakt před svědomím milionů lidí, kteří nikdy nevěnovali pozornost detailům. Politická filozofka Hannah Arendt, která se procesu účastnila jako zpravodajka pro časopis The New Yorker, napsala knihu Eichmann v Jeruzalémě, která zavedla koncept banality zla. Myšlenku, že genocida nebyla dílem výjimečných monster, ale průměrných úředníků, kteří prostě dělali svou práci, aniž by zpochybňovali smysl toho, co dělají. Höss, Groning, Eichmann. Muži bez zvláštní velikosti, bez viditelné psychopatologie, integrovaní do struktury, která proměnila byrokracii ve vyhlazování. Historiografie Osvětimi se rozvíjela i v následujících desetiletích. Státní muzeum začalo publikovat systematické výzkumy. Ústní svědectví byla sbírána a archivována nejprve v malém měřítku a poté od 80. a 90. let v masivních projektech jako USC Shoah Foundation Institute.
Založený Stevenem Spielbergem v roce 1994 v návaznosti na natáčení Schindlerova seznamu, který shromáždil více než 55 000 svědectví zaznamenaných na video. Otevření sovětských archivů po roce 1991 přidalo tisíce dokumentů, které byly po desetiletí nedostupné. Včetně korespondence a materiálů ze samotných archivů SS ukořistěných Rudou armádou v roce 1945 a převezených do Moskvy. Nejneúprosnější výzkum celkového počtu obětí provedl historik František Piper ze Státního muzea v 80. letech. Jeho studie, publikovaná v roce 1991, stanovila, že počet lidí zavražděných v Osvětimi byl přibližně 1,1 milionu, nikoli 4 miliony ze sovětské tabule, z čehož mezi 900 000 a milionem byli Židé. Toto číslo je dnes přijímáno mezinárodní historickou komunitou i samotným muzeem. Spor o čísla byl systematicky využíván popírači holokaustu. Pokud čísla klesla ze 4 na 1, říkali, dalším krokem je pokračovat v jejich snižování až k totálnímu popření. Argument byl nečestný. Oprava nadsazeného sovětského čísla politicky motivovaného směrem k přesnějšímu číslu nebyla ústupkem popírání, ale výsledkem rigorózní historiografické práce, o které všichni popírači tvrdili, že ji neprovádějí. Z přibližně 100 000 vlastníků majetku ukradeného během holokaustu nebo jejich dědiců, kteří po válce v Evropě podali žádosti o restituci, byl podíl těch, kteří získali plnou náhradu, marginální. V zemích východní Evropy, které přešly do sovětské sféry vlivu, byla restituce strukturálně nemožná. Znárodnění soukromého majetku pod komunistickými režimy činilo individuální nároky iluzorními. Domy konfiskované deportovaným Židům byly přiděleny novým nájemníkům, kteří platili nájem státu. Když se přeživší rodiny vracely žádat o své domy, odpovědí bylo, že vlastníkem je stát. Nebylo s kým jednat. V západním Německu podepsala vláda Konrada Adenauera v roce 1952 Lucemburskou dohodu se státem Izrael. Německo zaplatí Izraeli 3 miliardy marek a organizaci Claims Conference, která zastupovala židovské oběti, 450 milionů marek rozložených do 12 let. Platby začaly v roce 1953 a byly dokončeny v roce 1965. Byly materiálním základem, který přispěl k ekonomickému rozvoji Izraele v jeho prvních letech existence. Ale kritici poukazovali na to, že dohoda byla mezi státy, nikoli mezi individuálními oběťmi a jejich trýzniteli. Mnozí přeživší nikdy nic přímo nedostali. Následující desetiletí byla svědkem občasných sporů o konkrétní nemovitosti, o bankovní účty ve Švýcarsku, o životní pojistky, o umělecká díla. Mnohé z těchto případů byly vyřešeny až v 90. letech nebo později. Švýcarské finanční instituce dosáhly v roce 1998 dohody s Volckerovou komisí o vrácení 1 miliardy 250 milionů dolarů odpovídajících nevyzvednutým účtům obětí holokaustu. Německé banky dosáhly vlastních dohod. Němci, kteří jako Gröning sloužili v Osvětimi v funkcích nepřímo popravčích, začali být souzeni opožděně. Samotný Oskar Gröning byl souzen v Lüneburgu v roce 2015 v 93 letech věku a odsouzen ke 4 letům vězení za napomáhání k vraždě nejméně 300 000 lidí. Zemřel v roce 2017 před nastoupením trestu. Otázka, co představuje dostatečnou spravedlnost pro zločiny takového rozsahu, nemá uspokojivou odpověď. Přeživší, kteří ještě žili, když byl Gröning v roce 2015 odsouzen, věděli, že rozsudek byl symbolický. Eva Mose-Skor, která přežila Mengeleho experimenty a která byla v tomto procesu svědkyní, podala obžalovanému u soudu ruku a veřejně prohlásila, že mu odpouští. Toto rozhodnutí bylo velmi kontroverzní mezi ostatními přeživšími a v židovských komunitách. Někteří to považovali za individuální odpuštění pachateli, které bylo zradou obětí, které nemohly mluvit.
Eva Kor trvala na tom, že odpuštění nebylo darem pro Groeninga, ale způsobem, jak se sama osvobodit od tíhy nenávisti. Zemřela v červenci roku 2019. Přibližně 2 miliony lidí navštíví Osvětim-Birkenau každý rok. V roce 2019 před pandemií dosáhlo toto číslo 2,3 milionu, což je nejvíce od otevření muzea. Hlavní tábor Osvětim 1 uchovává své původní cihlové budovy. Nápis Arbeit macht frei nad vstupní branou kopie od roku 2009, kdy byl originál ukraden a následně nalezen. Blok 11 s jeho zdí smrti, plynovou místnost krematoria 1. Baráky obsahují stále expozice s 1000 předměty, 80 000 bot obětí, 3800 kufrů se napsanými jmény a adresami, prameny vlasů uchovávané ve vitrínách, plechovky od Zyklonu B. Birkenau, vzdálené 3 kilometry, je jiný zážitek. Je to prostor obrovského rozsahu, 175 hektarů. Trosky krematorií 2, 3, 4 a 5 jsou viditelné, porostlé trávou nebo zaplavené stojatou vodou v suterénech. Cihlové baráky, které přežily poválečné rabování, zůstávají stát se svými původními dřevěnými palandami a úzkým světlíkem, který byl jediným zdrojem světla. Mezinárodní památník z roku 1967 se svými deskami ve 20 jazycích lemuje železniční trať, která vchází přímo do tábora. Debata o tom, co s tímto prostorem dělat, nekončí. Původní materiály se zhoršují, dřevo hnije, cihla se drolí, předměty obětí se rozpadají. Konzervace vyžaduje obtížná rozhodnutí. Do jaké míry zasahovat za účelem zachování, aniž by došlo k pozměnění? Jak chránit trosky krematorií, aniž by se z nich staly rekonstrukce, které by zradily jejich charakter autentických pozůstatků? Jak navrhnout prohlídku tak, aby miliony lidí mohli pochopit, co se stalo, aniž by rozsah turistických skupin místo trivializoval? Muzeum vydává pro návštěvníky přísná pravidla chování. V areálu není dovoleno jíst. V některých oblastech není povoleno fotografování osobních věcí obětí. Průvodci mají specifické vzdělání v historii a v pedagogice genocidy. Ale nejtěžší výzva není logistická, je pedagogická. 27. leden byl Organizací spojených národů vyhlášen Mezinárodním dnem památky obětí holokaustu. Datum se shoduje s osvobozením tábora v roce 1945. Každý rok se v Birkenau scházejí zástupci desítek zemí, přeživších stále méně a stále starších a hlav států. Poslední velkou vzpomínkovou akcí s významným počtem přeživších bylo 75. výročí v lednu roku 2020. Počet přímých svědků, kteří zbývají, je již v desítkách, nikoli ve stovkách. Tento přechod od živé paměti k paměti předávané je ústřední výzvou Osvětimi 21. století. Až zemře poslední přeživší, tábor bude záviset výhradně na záznamech, předmětech, nahraných svědectvích a budovách, které chátrají. Váha udržování paměti naživu padne na generace, které neznali nikoho, kdo tam byl. Existují lidé, kteří říkají, že se to nestalo, že plynové komory jsou výmysl, že čísla jsou přehnaná, že holokaust je lež. Popírání holokaustu jako organizovaný proud se nezrodilo v 70. letech, ačkoliv právě tehdy získalo svou nejstrukturovanější podobu s pseudovědeckými publikacemi, jako byly ty z Institutu pro revizi historie, založeného v Kalifornii v roce 1978 Willisem Carto a Williamem Davidem McCaldenem. Jejich argumenty jsou vždy stejné. Plyn Zyklon B byl dezinfekční prostředek, čísla jsou nadsazená, dokumenty jsou falešné, svědci lžou nebo se mýlí. Argumenty popíračů mají zvláštní vlastnost. Nejsou vědecky vyvratitelné pro někoho, kdo se rozhodl důkazům nevěřit. Protože když jsou důkazy zdrcující a v Osvětimi jsou více než kdekoliv jinde, popírač prostě řekne, že všechny jsou falešné. Je to uzavřený systém. To, co popírání potřebuje k prosperitě, je čas, který dělí události od jejich přímých svědků. Čím více času uplyne,
Tím snazší je vzbuzovat pochybnosti o tom, co nikdo, kdo je naživu, nemůže vyvrátit z první ruky. To je důvod, proč historici muzea a paměťové instituce trvají na rigorózní dokumentaci. Nikoli jako na abstraktní akademické praxi, ale jako na aktivním odporu proti budoucí manipulaci. Oskar Gröning, úředník SS, který třídil peníze ukradené deportovaným a kterého jsme popsali dříve, se rozhodl veřejně promluvit právě z tohoto důvodu. Vadilo mu, že lidé, s nimiž se setkával ve svém filatelistickém klubu, mu říkali, že to, co sám viděl, je nemožné. V rozhovoru pro BBC adresoval své poselství přímo těm, kteří to popírali. Viděl jsem plynové komory. Viděl jsem krematorium, viděl jsem ohně pod širým nebem. Byl jsem na rampě během selekcí. Chtěl bych, abyste věřili, že k těmto zvěrstvům došlo, protože jsem tam byl. Přiznaný pachatel potvrzující zločin, jehož byl součástí jako poslední hráz proti popírání. Ale zkreslení nepřichází jen od deklarovaných popíračů. Přichází také z relativizace, z whataboutismu a co ti ostatní, z přivlastňování traumatu pro politické účely, z instrumentalizace Osvětimi v debatách o současných konfliktech. Když se název tábora používá jako rétorická zbraň ve sporech, které nemají nic společného se systematickým vyhlazováním 6 milionů evropských Židů, dochází také k formě zkreslení. K formě, kterou je na rozdíl od otevřeného popírání mnohem těžší pojmenovat a potírat. V roce 2000 se Eva Mose-Skor vrátila do Osvětimi. Bylo jí 56 let. Založila organizaci nazvanou Candles Children of Auschwitz, Nazi Deadly Lab Experiment Survivors, spolu s dalšími přeživšími Mengeleho experimentů. Věnovala se vzdělávání, vydávání svědectví a veřejnému zpracovávání toho, co se jí stalo. Když se jí ptali, jak přežila jako 10letá holčička, odpovídala, že přežila díky odhodlání. Slíbila jsem si, že budu žít ještě týden, pak další týden a další. Její sestra dvojče Miriam přežila tábor, ale zemřela v roce 1993 na rakovinu ledvin, která byla podle lékařů přímým důsledkem experimentů, jimž byla v Osvětimi podrobena. Miriaminy ledviny nikdy plně nedozrály. Experimenty je trvale poškodily. Zemřela 48 let po osvobození kvůli táboru. Primo Levi v knize Je-li toto člověk, dokončené v roce 1946, napsal, že tábor v přeživších vyvolal hanbu, která neměla jméno v jazyce těch, kteří tam nebyli. Hanba z toho, že přežili, když ostatní nemohli. Hanba z okamžiků, kdy se pro přežití museli odchýlit od toho, co považovali za své hodnoty. Hanba z toho, že byli svědky, aniž by mohli jednat. Nebyla to vina v právním slova smyslu. Bylo to něco hlubšího a zmatenějšího. Morální kontaminace, kterou tábor uvalil na všechny, kdo jim prošli, včetně jeho obětí. Elie Wiesel, který dorazil do Birkenau ze Sigetu Marmației v Rumunsku v květnu roku 1944 jako 16letý, strávil zbytek života jako veřejný svědek toho, co se stalo. V roce 1986 získal Nobelovu cenu za mír. Ve své děkovné řeči řekl: Posel cítí, že vás musí varovat a vy nemůžete nenaslouchat. Wiesel nevěřil v ticho. Věřil, že ticho je spoluvina. A věnoval desetiletí mluvení, psaní a tlaku na světové lídry ohledně genocid, které se děly, zatímco se svět díval jinam. Wiesel zemřel v červenci roku 2016. Přežil Osvětim, Buchenwald, pochod smrti. Přežil hanbu a ticho prvních poválečných let. Dožil se toho, že viděl tábor změněný v muzeum, poté v památku UNESCO, poté v symbol, který uznával celý svět, i když mu nevždy rozuměl. Ale až do konce svého života tvrdil, že plné pochopení není možné, že Osvětim byla v určitém rozměru nepochopitelná. Nikoli jako štít, aby se o ní nepřemýšlelo, ale jako čestné uznání, že rozsah zločinu přesahoval jakýkoliv dostupný pojmový rámec. Zima roku 1945 zanechala Osvětim jako krajinu trosek ve sněhu. Krematoria vyhozená do povětří. Zrezivělé dráty. Dřevěné baráky, které polský vítr začínal rozkládat.
a tisíce lidí, kteří přežili, rozptýlené po Evropě, která je v mnoha případech nechtěla zpět. 80 let poté je tábor muzeem. Je to poutní místo. Je to rána v krajině lidského vědomí, která se nehojí. Čísla jsou závratná. 1,1 milionu mrtvých. Z nichž kolem milionu byli Židé. Deportovaní z celé Evropy. 438 000 z Maďarska, 300 000 z Polska, 69 000 z Francie, 60 000 z Nizozemska, 55 000 z Řecka, 46 000 z Československa. K tomu 70 000 polských politických vězňů, 21 000 Romů, 15 000 sovětských válečných zajatců, stovky svědků Jehovových, homosexuálové poslaní z důvodů, které nikdy nedávaly smysl. Z 6500 příslušníků SS, kteří v táboře sloužili a přežili válku, jich přibližně 85% nebylo nikdy souzeno. Josef Mengele zemřel v brazilské Řece v roce 1979, aniž by prošel jakýmkoliv soudem. Inženýři, kteří navrhli pece krematorií, byli většinou osvobozeni nebo nikdy souzeni. Soudní systém světa nebyl navržen pro zločiny takového rozsahu a politická vůle také nepomohla. Tábor přežil. Byl zachován, studován, diskutován, instrumentalizován, uctíván i zneuctíván. Jeho trosky jsou stále tam, v létě pokryté trávou, v zimě sněhem. Poslední ještě žijící přeživší zemře v některém z nadcházejících let. Poté zbude to, co historici a muzeum vybudovali. Záznamy, předměty, nahraná svědectví, budovy v procesu degradace, které se peníze a lidské úsilí snaží udržet stát. Otázka, kterou Osvětim klade, se od roku 1945 nezměnila. Byla formulována různými způsoby Primo Levim, Elie Wieselem, Hannah Arendt, filozofy, kteří se pokoušeli přemýšlet o tom, co se stalo, čeho je lidská bytost schopna udělat jiné lidské bytosti, když institucionální omezení zmizí, když to ideologie dovolí, když to byrokracie zorganizuje a strach podpoří. Odpověď, kterou Osvětim na tuto otázku dává, není uklidňující a tato nepříjemnost, tato neochota tábora nabídnout snadnou útěchu je možná to nejdůležitější, co může naučit. Eva Moses Kor, 10letá dívka, která v lednu roku 1945 prolomila led na řece Sola, aby se napila, která se podívala na druhý břeh řeky a uviděla holčičku s mašlemi ve vlasech jdoucí do školy a která ten den poprvé pochopila, že existuje svět i jinde, se do Osvětimi vracela po desetiletí. Vracela se, aby mluvila s návštěvníky, aby podala ruku pachatelům, kteří byli ochotni se s ní setkat, aby znovu a znovu prohlašovala ve školách a univerzitách po celém světě, co viděla a co přežila. Zemřela 4. července roku 2019. Bylo jí 85 let. Její sestra Miriam zemřela o 26 let dříve na následky zranění, která Osvětim zanechala na jejich ledvinách. Tábor je stále tam.